Strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte poloměr nebo průměr. Než se pustím do tohohle cvičení, tak si musím trošku udělat pořádek v tom, co je poloměr nebo průměr. Takže načrtnu si kružnici, opravdu jenom načrtnu, tak, tam má někde nějaký střed a teďka začnu tím delším. Průměr, což je úsečka, která se dotýká kružnice ve dvou bodech, těch krajních, a prochází středem. Úsečka, čili délka této úsečky je průměr, značíme D, a já si to tady takhle, to je průměr. A poloměr, polo jako polovina to je od kraje ke středu. Takže to je jeden průměr, takže jedno R, poloměr značíme R a tady druhé. Takže dvě R rovná se jedno D, dva poloměry, vedle sebe je jeden průměr. Tak a teďka tady mám průměr 14 cm, čili tohle je 14 cm, polovina bude 7 cm, čili poloměr. Tady mám poloměr 10 cm, průměr budou dva poloměry 20 cm. Tady mám zadaný průměr a mám do zápisu kružnice dopsat poloměr v milimetrech. Takže kružnice K se středem S, průměrem 124 mm, poloměr je polovina. Takže 120, 60 a 4, 62 mm. Tak, a tady zase mám zápis kružnice. Kružnice K se středem S a poloměrem 6 cm, a teďka průměr v milimetrech. Takže 6 cm je 60 mm a průměr je dvakrát poloměr, takže 120 mm. Tak, teďka to jsem počítal já, no a tohle zkuste vy. Takže si na chvíličku přerušte video a vyřešte Ečko a F. Tak, máme. Tak tady jsem vám to nechal schválně, protože tady centimetry a tady milimetry, že jo? Musíte trošku převádět a přemýšlet. Tak, poloměr 2 cm. průměr dvakrát delší, 4 cm, ale máme to v milimetrech, takže 40 mm. Tady mám průměr 3 cm což je potom na milimetry 30 mm. a poloměr je polovina 30 děleno dvěma 15. 15 a 15 rovná se 30. Tak, nabídl jsem vám možnost, jak přitom uvažovat. Teď si to zkontrolujeme bezva. Takže prosím vás, máte už trošku jasněji v pojmech poloměr nebo průměr? Pokud ano, tak se opravdu rád.